Benátky a laguny s gondolami, paláce v moři, nekonečné pláže s hedvábným pískem a žhavým sluncem. Hned by si to člověk s těmi děvčaty vyměnil, povzdechne si mnohý z nás. Jenže děvčata, filmové herečky Karla Chadimová a Dana Smutná, i tady jsou tak říkajíc služebně pro zahraniční tisk, film a televizi. A jestli jste poznali v muži s baretem rektora FAMU a M. Brousila, v Benátkách jako vždy omládlého o 20 let, tak už víte, že je zde filmový festival, světová přehlídka filmů, tvůrců a hvězd. Nebo tady správněji hvězd, tvůrců a filmů. Velké ceny, světový úspěch, povzdechne si toužebně mnohý z filmařů. Jenže pozvánkou na takový festival, ať už v Benátkách, Annecy, Bergamu, Karlových Varech, či tady v Moskvě, je však jen silný film, dílo, které dokáže hovořit k srdcím a myslím milionů diváků na celém světě. V tom smyslu jsme byli na letošních festivalech neobyčejně úspěšní. Vždyť i tady v Moskvě, po velkém, i když diskusním Fellinyho filmu 8,5, který získal hlavní cenu, dostal první zlatou medaili film režisérů Kadára a Klose, Smrt si říká Engelchen. A tak návraty z letošních festivalů byly nesmírně radostné. Tento rok byl ze všech poválečných nejúspěšnější. Naše dlouhé i krátké filmy všech kategorií získaly už přes 30 mezinárodních cen. Jistě nám nebude nikdo zazlívat, že jsme se těmito úspěchy chtěli pochlubit. Uspořádali jsme proto ve filmovém klubu pohovor s novináři. To bylo před časem, když Brdečku film Špatně namalovaná slepice získal velkou cenu na přehlídce animovaných filmů v Annecy. V době velkého rozvoje světového kresleného filmu to je úspěch. Cenu odevzdal scenáristovi Brdečkovi ředitel Alois Poledňák. To je ukázka z filmu. Aby naše filmy získaly v zahraničí přes 30 cen a další desítky čestných diplomů. Tiskové konference by tady musely být pomalu jednou týdně. A tak ani v tomto týdeníku vám nestačíme všechny ceny ukázat. Připomeneme vám jen těch několik, které získaly pocty na festivalech první kategorie. Jedním z největších úspěchů byla zvláštní cena mezinárodní poroty festivalu v Cannes, kterou získala moderní bajka plná lirismu a fantazie, film režiséra Jasného Až přijde kocour. A já jsem za tou hudbou tenkrát šel a přivedla mě na malé náměstíčko a tam byli všichni lidi z toho městečka na kupě a poslouchali kouzelníka, který jim hrál na kouzelnou flétu. A s tím kouzelníkem přijela dívka, překrásná. Já nikdy tak krásnou dívku v životě neviděl a že jsem se hodně koukal. A jmenovala se Diana. A jak krásně tančila.
a jak krásně zpívala tahle Diana, tak pode nohou jí chodil kocour. A ten kocour měl něco, co žádný kocour na světě nikdy nemá. Brejličky. Na mé strej, pane Oliva. Já ještě mám skovaný. Tadyhle jsou. Nedám. Kocour teď letí do Ameriky, ne ovšem v této brašničce. Tam je, jak nám prozradil soudruh Jasný, kartáček na zuby a slovník. A režisér Jasný letí do New Yorku, kde bude film namluven do angličtiny. Úspěchem nejpřekvapivějším byl letos bezesporu slovenský film o dnešních mladých lidech Slunko v síti. Miluji teatr v škole v přírodě. Otec chodí neskoro domov a ľudia k nám nechodia. Fajolo, ľudia k nám nechodia. Musí bol u nás. Mama nás neuvidí. Prečo by si nemohol chodiť do mojej izbičky? Počúvaj, Holandian, už som bol u vás. Viac raz som bol u tvojej mami. Ale počuj ty, Rítka, že mám chodiť k tebe do izbičky, to za tú tranzistorku? To si nemyslí. Ja chodiť nebudem. Keby som musel s tebou klamať tvoju mamu. A to naši nic nerobí. Bol by somár. To je režisér filmu Štefan Uher. Spolu s kameramanem Somoláním přebírá cenu filmového festivalu pracujících v Ústí nad Labem. Tam byl rovněž vysoce ohodnocen i závažný a vynikající film režiséra Zbyňka Brynicha Transport z ráje. My jsme tě sem, Lízo, pozvali, protože zítra jde ten transport. A my s ním, no a potom už možná někdy. My tě tady máme moc rádi. No a chtěl jsem ti něco zahrát a... No, nešlo to. No, chtěli jsme kočku, víš. A tak jsem si myslel řízek, nebo tak. Nazdar, Lízo. Jo, kuci, taky mě pozval pan Marmulita. Dobrý. Kde jsou ostatní? Šli na koncert. No jo. Něco zahraj, Dani. Kolik vás bude? Brynichův transport z ráje byl vyznamenán velkou cenou festivalu v Locarnu zlatou plachtou. Zlatou medaili moskevského festivalu získal film Smrt si říká Engelchen. Wünsche ich mit einem Militärkommandanten zu sprechen. Stoß denn da? Nikolai Butschke! General Jemui! Martha, was machen Sie? Kennst du mich noch? Frau Martha. Schwein. Elender Hund. Die Savine. Die Buchene. Plasche!
Podepíš, to byla moje odpovědnost. Proto mě taky udělal. Z režisérské dvojice Kadar Klos jsme ve střižně na Barandově zastihli režiséra Elmara Klose. Jakou jste měli radost z Moskevské zlaté? No, já bych moc lhal, kdybych řekl, že jsme se z toho netěšili. Je to vlastně náš první větší mezinárodní úspěch s Kadarem, ale stejnou radost jsme měli, když nám distribuce oznámili, že film běží jako jeden z filmů z největších diváckých úspěchů. No a to je nakonec ta největší radost, kterou člověk může mít. No a jinak to vidíte, že už ve filmu čas utíká rychle a že už máme jiný film na stole zase. Tak teď je otázka tohoto filmu pro nás nejaktuálnější. Zvlášť proto, že tenhle film jde tak říkajíc na tělo věcem, který nás vždycky pálí. A tady bychom si velmi vzali, aby publikum nešlo k němu blízký přístup. Nepochybujeme o tom. Vždyť právě takové filmy mají diváci rádi. Takové jsou i krátké filmy režiséra Václava Táborského. Proč jste natáčel film Zablácené město? No tak já jsem dělal filmy tak ze dvou důvodů. Buď proto, že se mi něco líbí, anebo proto, že mě něco rozčiluje, tak tohle byl ten druhý případ. Teďka točíme film Hostinec, který je o tom, to je vlastně ten první případ, a sice to se mi jako hodně líbí, a sice je to o tom, jak se lidi baví. V hostincích, restauracích, barech, vinárnách, butikách, šantánech, tingle-tanglech a jim podobných. To je ovšem ukázka z filmu Zablácené město. Tento film získal velkou cenu Zlatého lva 14. festivalu dokumentárních filmů v Benátkách. Zlatá pečeť města Terstu patří filmu národního umělce Jiřího Trnky Kybernetická babička. Vítám tě, miláčku. Jsem tvoje babička a budu tě opatrovat. Maminka je na geologickém průzkumu v galaxii. Návrat čtvrtý světelný den, čtvrtý světelný měsíc. Všude dobře, doma nejlépe. Neboj se, miláčku, říkej mi babičko. Babička ti zaspívá. Babička tě má ráda. Budeme si spolu hrát. Plným právem patří mezi letošní filmové úspěchy i tento. Jiří Trnka a Jan Werich byli za svou vynikající práci jmenováni národními umělci. Sezóna letošních mezinárodních filmových festivalů i našich festivalů pracujících skončila. Jméno československého filmu zaznělo letos ve světě velmi zvučně. Přesvědčivě jsme navázali na dřívější dílčí úspěchy. Spát na Vavřínech se ovšem nedá a nesmí. V ateliérech v Praze, Gotwaldově i Bratislavě se jede naplno. Do nové práce si naši tvůrčí pracovníci přinesli mnoho užitečných poznatků. Všude.
Všude, kde je ve filmu nová myšlenka, která má divákům co říci. A která je představována nově s dramaturgickou a realizační originalitou. Aniž by tvůrce něco předstíral. Všude, kde publicista či umělec hovoří tak, jak cítí, bez obalu, rovně a jasně. Všude tam si bude náš film rozumět s dnešním náročným divákem, pro kterého především své filmy natáčíme. Takové byly ve své většině filmy, které získaly vysoká ocenění na Světovém filmovém fóru v roce 1963. A takové, ať jsou všechny naše filmy i v budoucnu.